Já jsem řekl, i v kabinách jsem řekl hráčům, že kdyby nebylo poslední asi 4 minut nebo 5 minut, tak bychom řekli, že můžeme být hodně spokojeni s remízou, protože si myslím, že soupeř nás pak v druhé půli ke konci za toho stavu 2-2 přitlačil, měl sérii asi 5 rohů. Ale zase, když pojmu ty šance, které jsme měli my na konci, no, tak si myslím, že odjíždíme, že bychom si měli odvíst takový 2 body. Tak, na dnešní utkání jsme určitě těšili, protože minulý týden jsme vyhráli proti Královicím, takže jsme si dneska věřili. Hodně to ovlivnil první poločas, kdy jsme dali brzo góla a pak jsme se zbytečně zatáhli, takže rytma zbytek prvního poločasu určitě nás přehrávala, ale žádný vložený šance si nevytvořila, takže za první půli spokojenost a druhý poločas myslím, že jsme měli už podstatně balón ve své moci my víc, takže to i potom byl takový vyrovnaný zápas a mohlo rozhodnout na každé straně prostě závar k konci zápasu, no, kdy každý mohl dát ten třetí gol, ale my jsme se ubránili třem standardkám po rohu, po kterých rytma dneska vesměs jenom zlobila, ale my ze hry na konci jsme určitě s jako vypracovanýma šancema mohli ty 3 body získat pro nás, no, takže ale závěrem asi to zhodnotím tak, že s bodem jsme spokojení a zápas to určitě nebyl špatný. K tomu říct, hráli jsme na hezkém hřišti, ukecali jsme si trávu a bohužel nedokázali jsme vyhrát, i když jsme strašně chtěli. A jak probíhal zápas? Asi začátek jsme prospali opět, naše oblíbený. Dostali jsme góla, pak jsme se do toho trošku dostali, dali jsme z centrovaného míče góla a potom ten druhý poločas zase jsme začali špatně. Hrozili jsme dneska, dá se říct, kompletně jenom ze standardek a nic jiného si myslím jsme neměli. A jediný, co bylo, opravdu ty hlavy, ty závary, co jsme neproměnili, když jsme tam měli hodně možností, tak jsme je neproměnili, no a oni nás trestali tím, že utíkali, byli rychlí. No a dohromady za celý zápas můžu říct, že to byl remízový zápas, hotovo, no. Asi tak. Tak já si tady prezentovali slušným způsobem, víme, že to patří k soupeřům, kteří se jim daří, tak jsou schopni porazit kohokoliv a potrápit i manšafty, které jsou na špičce, v tomto případě třeba nás. A naopak zase příští týden jsou schopni padnout s manšaftama, které jsou dole. My jsme soupeře posadili na koně tou první brankou, protože jsme začali špatně, kdybychom zůstali ještě v kabině. Vůbec jsme se dostali do zápasu, soupeř byl první 10 minut aktivnější a zaslouženě se dostal do vedení tou brankou. A my jsme začali potom teprve hrát, vydržovali jsme si nějaký tlak, ale málo šancí, spíš jsme to špatně řešili, ty finální přihrávky, protože jsme kolikrát tam mohli jít třeba sami na bránu, nebo center byl špatně provedený. Protože jsme tam byli třeba přečíslení, ale nedostali jsme se tam, což byla si myslím velká škoda, protože do té půle jsme to klidně mohli otočit ten zápas. Ta druhá půle byla zase daleko těžší, protože soupeř nikam nespěchal. A My jsme si hráli fotbal, měli jsme víc ze hry, ale bez šancí jsme si žádnou prakticky nevytvořili, jsme byli furt u soupeře na půlce. No a to, co jsem bohužel před tou druhou půli avizoval, že se může stát, že prostě soupeř bude čekat na breaky, tak jeden využil, prakticky snad poprvé přežil půlku, využili šanci, dali góla, takže jsme zase to měli těžší, se to museli dotahovat ten náskok. Vytvořili jsme se větší tlak, začali jsme se dostávat i do šancí, jednu jsme proměnili a potom v tom závěru, vlastně už za stavu 1-2 jsme to stáli na 3 vzadu akorát a i když jsme vyrovnali v té 80. minutě, tak stejně jsme to nechali, protože jsme prostě chtěli doma získat 3 body a potom ale jsme až do poslední minuty na vítězství a nakonec má soupeř mohl zase potrestat tam z breaku, protože tam měl jednu nebo možná i 2 obrovské šance, kdy to neproměnil, ale když se podívám celkově na ten zápas, tak asi remíza z tohoto pohledu spravedlivá, protože my jsme dneska vytvořili strašně moc chyb vzadu a nejenom individuální chyb, ale i co se týká jakého postavení těch hráčů. Soupeř nás za to potrestal a možná mohl potrestat ještě víc. V tom závěru, a říkám to bylo hektický, to už jsme chtěli to utkání zlomit, prostě pod nám nestačil, hráli jsme na vítězství. A na druhou stranu zase měli šance, které jsme neproměnili, myslím si, že standardní situace určitě, protože jsme dneska měli dobře zahrávaný, ale prostě jsme se neprosadili, buď to pochytal brankář, nebo jsme se k tomu nedostali. A nebo prostě to, co podkládám za největší chybu, když prostě máme možnost dlouhých autových vazování anebo standardek dobře kopané a proskáče to soupeřovým malým vápnem, my to tam prostě nejsme schopni dorazit.
což je taková největší naše asi bolest prostě z tohle se prosadit, protože dneska určitě z těch standardních situací jsme nějakou branku měli dát a ten zápas by samozřejmě dopadl jinak.